Tak krásný dobrý den. Moc děkuji, že jste se všichni připojili. Moc děkuji, že jste si udělali čas. Budeme se bavit o společnosti The Most Fit, neboli TMF. Já jsem, prosím, spoluzakladatel a spolumajitel a dneska se pobavíme o možnostech a zaměření našich produktů, co jsme vytvořili, z čeho se naše produkty skládají a pojďme se, prosím, do toho pustit. Naše společnost, jak tady vidíte, já to s dovolením nasdílím. Naše společnost, jak tady vidíte, tak má těchto 5 zaměření. Naše společnost se jmenuje TMF, neboli The Most Fit, v překladu co nejvíce fit, nejvíce fit. A to byla, prosím, ta naše myšlenka, s kterou jsme TMF založili, že my jsme na trhu nenašli produkty, které by nám vyhovovaly, které by jsme denodenně užívali, tak jsme si je v jednu chvíli vytvořili sami, až jsme je dostali do takové fáze, ve které bych je vám rád dnes představil. A máme tyhle zaměření. Máme, prosím, zaměření fit línii, beauty línii, superfood línii, CBD línii a real estate. My se dnes pobavíme o těchto 4 líniích a když vás to bude zajímat více, tak samozřejmě i o té 5. línii, o těch nemovitostech, o real estate, samozřejmě je možné se dále následně bavit. Ještě jednou moc děkuji, moc vás vítám na dnešním online webináři, na dnešní online přednášce. Jsem moc rád, že jste si udělali čas a pojďme se do toho pustit, prosím. Takhle vypadají naše produkty řady Fit a Beauty linie a my vlastně jsme vytvářeli naše produkty, aby byly opravdu výjimečné, aby byly funkční a aby měly pro zákazníky velký užitek, aby je mohli zákazníci a lidé, klienti dlouhodobě konzumovat. Nejdřív jsme vytvořili všechny produkty čistě jenom pro sebe a následně vlastně je začala užívat rodina a následně bylo více a více poptávek, takže ty produkty se opravdu šíří bleskově rychle momentálně a dostávají se do rukou několika opravdu tisícům lidem a z toho máme obrovitánskou radost. Protože když se pobavíme vůbec o zdraví, o tomhle komplexu, který je nejdůležitější, není to žádné, jak si přejeme všichni hodně zdraví, není to opravdu klišé, ale když se zaměříme na to, co dávat do těla, co dávat na tělo, jak vlastně napovídají tady tyhle 2 linie, tak si myslím, že dokážeme předcházet spoustou zdravotních problémů. Ta skvělá zpráva, prosím vás, je, že na základě vědeckých studií 80% všech zdravotních potíží my si dokážeme vyladit sami. A to zdraví, prosím, je komplexem 3 nejdůležitějších činitelů, jako je strava neboli výživa, pohyb a tím 3. prozradím hned je psychická pohoda. Jakmile tohle, prosím, je všechno vyváženo komplexním způsobem, tak se dostáváme přesně tam, kam potřebujeme a myslím si, že dokáže to naše tělo být velmi odolné, velmi imunní a o tom vlastně to je to, oč běží nebo o co se jedná. Prosím vás, všechny tyhle produkty, které jste mohli vidět, tak my si zakládáme na těch exkluzivních ingrediencích. Využíváme všechny produkty v kvalitě bio a využíváme přírodní ingredience. Při výrobě pracujeme a vlastně postupujeme těmi nejmodernějšími metodami, které dneska máme k dispozici, s takovou péči, aby všechny ty složky přírodní, vitamíny, minerály, stopové prvky a ty přínosné látky byly zachovány. My například zpracováváme takovou metodou, která se jmenuje mikronizace nebo liofilizace, to je jaká metoda sušení mrazem. No a jak jsem o tom hovořil, ty naše produkty užíváme nejen my a naše rodiny, ale už i normálně běžná populace, lidé, kteří prostě chtějí opravdu cítit se fit, chtějí být zdraví, chtějí se cítit dobře v kondici a proto je vlastně, prosím vás, tahle myšlenka. Ty produkty řady Fit linie jsou vyrobené na přírodní bázi a fungují jako zdroj nebo doplněk vitamínů, minerálů, vlákniny, antioxidantů a proteinů. A díky těm výrobním metodám, které jsem popisoval, například ta liofilizace ovoce neboli zeleniny, tak máme absolutní kontrolu nad tím, co v tom produktu ve finále je vidět. A vlastně všechno je nastaveno tak,
aby probíhala správná regenerace, abychom dobře střebali ty jednotlivé látky, o kterých jsem tady hovořil. A to je nesmírně důležité. A není to důležité jenom pro sportovce. Nemusíme být nějakým zarytým vyznavačem sportu nebo profesionální sportovec, ale naše produkty si zamilovávají i naprosto normální lidé pro běžný život, ale i, jak tady vidíte, naši ti nejmenší. Takže já si myslím, že jestli máte rádi pohyb, tak jednoznačným způsobem tyhle drinky nebo tyhle nápoje, tyhle smutíčka si zamilujete, ale jak říkám, nemusíme být nějakým úplně profesionálním sportovcem, ale to, že doplňujeme ten protein, jak tady vidíte, nebo doplňujeme bílkovinu, tak to patří opravdu do každé rodiny nebo pro každého člověka, i když třeba není nějakým zarytým vyznavačem sportu. Ale u nás si přijdou opravdu na své úplně všichni. To znamená, jak ti sportovci, tak i nesportovci, vegetariáni, vegani, lidé prostě, kteří chtějí zdravým životním stylem žít a fungovat. Vůbec, prosím vás, to celé se bavíme u těchto všech drinků, jak tady vidíte, tak je základní složkou protein neboli bílkovina. My využíváme, prosím vás, hráškového proteinu, hráškové bílkoviny a právě, že tady zpracováváme nějakou metodou, která se jmenuje mikronizace, kdy my z 1 tuny hrachového proteinu to vyrobíme nějakých 180 kg mikronizovaného proteinu. A proč vůbec protein, prosím vás? Protože, jak všichni víme, tak protein neboli ta bílkovina je takovým stavebním základem a stavebním kamenem našeho těla a vlastně jedná se o aminokyseliny, které dokáží se sdružovat do tisíce molekul. A v našem organismu, v lidském těle, samozřejmě probíhají díky proteinům ty první biochemické reakce v živých buňkách. A takže protein, proto jsou základním stavebním kamenem všeho, co se v našem těle nachází. A je to, prosím vás, od enzymů až po samotné svaly. Výhodou je toho rostlinného proteinu, že se v těle neukládá, nezatěžuje zbytečně lidský organismus, je perfektně střebatelný a můžeme ho do svého těla dostávat a dodávat pravidelně. Můžeme klidně i před nějakým výkonem, před psychickým, fyzickým výkonem, anebo i právě, že po tom fyzickém nebo psychickém výkonu. Obrovská výhoda, prosím vás, je u těchto drinků, jak si tady můžete všimnout, že jsou pro všechny typy lidí, i pro ty, kteří jsou například ti vegani, ano, tak to je přesně tahle škála, nebo vegetariáni, nebo jsou to třeba lidé, kteří trpí na alergie dnešního toho moderního věku, nebo toho moderního světa. To znamená, neobsahují žádný lepek, neobsahují žádnou laktózu, což je obrovská výhoda oproti takovému tomu konzumnímu, klasickému, třeba například syrovátkovému proteinu. To znamená, že nepřidáváme žádný cukr do našich produktů, nepřidáváme žádnou chemii, žádné alergeny. To znamená, že absolutně produkty bez chemie, bez přidaného cukru, znovu zopakuji, bez laktózy, bez lepku. Takže fantastický zdroj energie. My dáváme do každého drinku vitamin C v podobě aceroly, takže velmi zase dobře kooperuje například tady s tím kolagenem, jak tady vidíte zmíněný. Prosím vás, proč vůbec zase ta bílkovina, nebo proč ten protein pro výživu svalů, šlách, kostí, kůže, samozřejmě ochraňuje nám svaly před poškozením, ale také nám dobře funguje při snižování a nastavování například redukce. To znamená, když chceme snížit váhu, redukční dieta, nebo po nějakém namáhavém výkonu. Takže obsahuje zajímavou složku, která se jmenuje arginin. A arginin je taková látka, která je to aminokyselina, která zase má vynikající vliv na náš organismus. Dokáže podpořit celkově náš imunitní systém. To znamená, dokáže dobře fungovat ten náš imunitní systém. Dokáže podpořit například hojení ran nějakých, které máme v našich třeba svalech a těch malých ranek. Dokáže nám regulovat krevní tlak, tak toto je, myslím si, taky velmi důležitá věc. Některé studie dokázaly a ukázaly, že dokáže arginin zlepšuje výkon při cvičení anebo při nějakém tělesném výkonu, takže
a je to, prosím vás, tím, že on zvyšuje tvorbu oxidu dusnatého, takže to samozřejmě zlepšuje průtok krve a dodává kyslík do svalů a dobře funguje naše tělo. To znamená, dalším tím výbornou, jo, děkuji, tady se připojete, píšete, děkuji. Další tou výbornou optimálním bodem je například, že pomáhá zvyšovat a zlepšuje plodnost u mužů. Podporuje produkci spermií. Možná někteří znáte takový produkt, který se prodává, dneska na něm běží reklama a v lékárnách se prodává a je to takový Arginmax se jmenuje tenhle produkt. Zvyšuje a zlepšuje kognitivní funkce. To znamená, zase zlepšuje průtok krve do mozku a zlepšuje zdraví srdce, přispívá detoxikaci organismu. Těch opravdu bodů je velmi mnoho, takže myslím si, že to stojí za zmínku. No a když se podíváme, prosím vás, tady na tenhle černý nápoj, neboli tady v takové bílé formě, tak já si s dovolením to takhle přepnu, tak zase se pobavíme o tom, že vlastně tou hlavní složkou je hráškový rostlinný protein a je to, prosím, v kombinaci s hovězím kolagenem. Tak jak jsem popisoval, tohle přesně jsou všechno tyhle výhody. A kolagen já popíšu trošičku ještě později, ale jednoznačným způsobem víme, že kolagen je takovým dneska fenoménem té dnešní doby a on má takovou funkci vlastně lepidla, který udržuje naše tkáně pohromadě. Bývá součástí svalů, kostí, kloubů, kůže, ale i to, co je zajímavé, i zažívacího systému a krevních buněk. Takže ten kolagen skvěle působí například při i nepropustnosti střev a dobře ho dokážeme do svého těla střebávat právě že s tím vitamínem C nebo s těmi dalšími produkty, které já vám ukážu. Takže samozřejmě kůži dodává sílu, elasticitu a pomáhá nahrazovat ty odumřelé buňky, ale nejenom to, působí blahodárně i na cévy, zpomaluje stárnutí pleti, navrací elasticitu, podporuje trávicí systém a spalování tuku a dokonce tento nápoj, tyhle dva nápoje, máme ho buď v kombinaci, buď máme banánovou nebo čokoládovou variantu, máme tam obsažen ten arginin, který je 3x ve větším množství než u syrovátkového proteinu, takže jednoznačným způsobem rozšiřuje cévy a zajišťuje dobré kvalitní prokrvení. Tu ztrátu kolagenu, prosím vás, na těle poznáme tak, že prostě stárneme. Nikdo se tomu nevyhneme. My máme některé přímo produkty, které já vám ještě ukážu téměř na konci a jsou to vlastně samotné kolageny a hydrolyzované vlastně v té nejvyšší a prémiové kvalitě. Bohužel od nějakého 20. roku života tím, že ta tvorba toho vlastního kolagenu se zpomaluje, bývá to o 1,5% ročně, takže se to na našem těle může projevovat právě, že třeba těmi bolestmi kloubů anebo bolestí svalů, prostě je ta pomalejší regenerace. Jednoznačným způsobem to poznáme na těle tak, že stárneme, to znamená máme vrásky, najednou nás bolí po tréninku nebo po nějakém namáhavém výkonu a tak dále. Takže kolagen je i skvělý, že předchází i pálení žáhy a pomáhá tomu trávení, takže to je vynikající záležitost. Prosím vás, když se podíváme na tenhle Super Life Drink, tak u Super Life Drinku bývá výborná věc taková, že vlastně má tu tendenci v tomto složení detoxikovat dobře organismus a doplnit vlastně v rámci takovéhohle smoothiečka, které je velmi jednoduché pro přípravu. Všechny tady tyhle drinky, všechny ty nápoje jsou, prosím vás, v takové práškové podobě, kde v každé té dóze máme odměrku, takže my si můžeme jednoduše opravdu připravit ten nápoj. To znamená, tady zase je obrovský bonus, ta rychlost té přípravy toho nápoje, doplnění bílkovin, doplnění rostlinného proteinu a doplnění do těla vitamínů, antioxidantů, minerálních látek a stopových prvků. To znamená, u těchto dvou nápojů, jak tady vidíte, tak my je máme rozděleno zhruba 50% je rostlinný protein, 50% jsou liofilizované superpotraviny. Tady vidíme borůvka a acai bobule, tady máme chia mango
A potom tady máme vlastně tady tuto kombinaci, ano, takže jednoznačným způsobem je to 100% absolutně přírodní antioxidační síla. Čistí a detoxikuje organismus, podporuje imunitu a metabolismus, chrání srdce, cévy, snižuje cholesterol, snižuje riziko nádorů, podporuje funkce mozku, má protizánětlivé účinky, je to prevence rakoviny, Alzheimera, působí antidepresivně, podporuje i spánek skvělým způsobem, celkově silná podpora té imunity. Jednoznačným způsobem se ví, že borůvky jsou opravdu nazývány jako superpotravina. Díky té liofilizaci, kdy my vytáhneme veškerou vodu a zůstávají všechny ty prospěšné složky zachovány, tak dokáže borůvka působit proti zánětům, proti infekcím močových cest výborně. Má antibiotické účinky, ale tou přírodní formou. To znamená, že dobrý další bonus je, prosím vás, to, že podporuje mozkové funkce, působí proti degeneraci mozku, Alzheimeru a třeba je prevencí proti nachlazení nebo chřipce, ale také i podporuje trávení, což je také zajímavá věc. No, superpotravina borůvka má spoustu vitamínů a spoustu minerálů. Jo. To znamená, že z těch minerálů můžu zmínit já hořčík, mangan, vápník, draslík, fosfor, selen, zinek, měď a také takovou užitečnou vlákninu pektin. Ale vidíte, jak opravdu těch minerálů je příliš mnoho. Borůvka celkově zase, tyhle bobule pomáhají zpomalit kognitivní proces stárnutí a jsou zajímavé i studie. Jedna je z harvardské školy, kde zjišťovali vlastně u lidí, kteří jsou starší 70 let a starší, u nějakých přes 16 000 lidí bylo v téhle studii zakomponováno, že ti, kteří konzumovali borůvky, tak mají ten kognitivní proces stárnutí o mnohonásobně pomalejší. Takže myslím si, že to je skvělá věc. Samozřejmě obsahuje spoustu antioxidantů, no, máme tam antokyanin a máme tam flavonoidy, máme tam v rámci těch benefitů opravdu, jako je toho mnoho. Co stojí za zmínku, tak v tomhle nápoji v kombinaci borůvka a acai bobule tak je taková blahodárná, ale i známá látka. My ji známe například z té oblasti modrých zón, kde se lidé dožívají toho nejvyššího věku a v plné kondici nebo fit, a to je, prosím vás, ta látka resveratrol, která vlastně zase na základě spoustu těch studií a různých názorů, tak stojí v uvozovkách za tím zázračným účinkem toho kognitivního procesu stárnutí. Možná si můžeme všimnout u Francouzů, kteří pijí červené víno, tak i to je s tím vlastně související. Dobře vlastně pomáhá a je to takový preventivní složka proti výskytu civilizačních chorob. Takže určitě velmi zajímavé složení v rámci acai nebo acai, taky velmi silný antioxidant, pomáhá vlastně a působí pozitivně na činnost srdce, krevní tlak, ale prostě spoustu dalších látek. O téhle rostlině acai je zajímavé to, že má až 19 různých aminokyselin, které také podporují imunitu a metabolismus, jak tady vidíte, a trávení. Takže opravdu dobře funguje například zase při tvorbě kolagenu, obsahuje spoustu hodně vitamínu C, ale nejenom C, Ečko, Ačko i Bčko, takže opravdu je to jako všeobecně mnoho vitamínů, které přispívají k ochraně buněk vůbec před tím oxidativním procesem a stresem, a samozřejmě tím snížíme tu míru únavy a vyčerpání a regenerace funguje zajímavým způsobem, zázračným. No a když se podíváme na ten druhý nápoj, tak tam jsou vlastně zase chia semínka a mango. Mango, které je nazýváno králem ovoce, neboli ovocem bohu. Obrovská nálož vitamínů, samozřejmě především A nebo C, beta-karotén, vláknina, draslík, pomáhá při tom normálně klasickém přirozeném pročišťování organismu. Zase preventivně působí skvěle proti různým infekcím. Ano, to znamená, že
prostě má spoustu a spoustu těch zdravotních výhod. Jak někdy se nazývá, nebo jak někdy někteří lidé hledají tu ideální pilulku zdraví, ona bohužel neexistuje. Je to prostě všechno takový komplex a je to životní styl v rámci toho zdraví, že to, co dáváme, celé to naše tělo je velmi propojené, takže i to působí vlastně blahodárně i na tu naši nervovou soustavu a podporuje ty funkce mozku, ale když se vrátím k té pilulce zdraví, tak to mango by bylo úplně tou ideální pilulkou. Takže i podporuje i tu naši krásu, takže i to je vlastně taková krásná, zdravá pleť, zpomaluje se stárnutí kůže, pokožky, vynikající je při třeba redukčních dietách, pomáhá při hubnutí, takže zase má vlákninu, je bohaté na vlákninu, která dokáže být užitečná při spalování extra kalorií v těle, takže opravdu velmi mnoho bonusů. No a chia semínka také asi nemusím úplně nikomu představovat. Samozřejmě je tam díky tomu vysokému obsahu omega-3 mastných kyselin, tak nám udržují zase správnou hladinu cholesterolu v krvi a snižují nám hladinu cukru v krvi, chrání proti srdečnímu nějakému selhání, mozkové mrtvici, zase je to preventivní záležitost v rámci Alzheimera, spoustu minerálů, vitamínů, zase antioxidantů, takže vynikající super potravina. No a pojďme se prosím vás podívat na náš nejprodávanější nápoj, je to tenhle zelený nápoj, a který je výborně vytvořen zase tou ideální proporcí. Máme tady 50% rostlinného proteinu a 50% superpotravin jako spirulína, brokolice, špenát. Vynikající zase zeleninové superpotraviny. 100% antioxidační síla, zase stabilizuje cholesterol a vysoký krevní tlak, opět ustáluje hladinu cukru v krvi a odkyseluje organismus, posiluje imunitu, podporuje mozkové funkce, odbourává únavu a navíc chrání zrak a kůži a před UV zářením a působí protialergicky a protizánětlivě. Dokonce můžeme zmínit, že je to vlastně taková prevence rakoviny díky obsaženým látkám, například té brokolici liofilizované, která je zase nazývána královnou mezi zeleninou, která obsahuje protirakovinové látky a chrání proti rakovině prsu, žaludku a prostaty u mužů. A zase obsahuje vysoké množství vápníku a vitamínu K, takže tím posiluje kosti, opět zlepšuje zdraví srdce. A dokonce je taková zajímavost, že šálek brokolice obsahuje stejně bílkovin jako třeba rýže nebo kukuřice, ale o polovinu méně kalorií, takže to je také zajímavá věc. Ještě než se podíváme na Kids Drink, tak možná jenom zmíním v rychlosti ten další obsah špenát a spirulína. Spirulína je jednoznačným způsobem sladkovodní sinice, která má opravdu komplexní výživové vlastnosti pro náš organismus. Velmi silná, velmi bohatá zase na bílkovinu. A je to zase vysoce účinný antioxidant, který posiluje náš imunitní systém a pomáhá opět zpomalovat ty procesy stárnutí. I v NASA vlastně ji velmi používají při letech do vesmíru a tak dále na ideální výživu. Dokáže odbourávat únavu, ale podporuje i zdraví pokožky, vlasů, nechtů, zubů a kostí například. No a co se týče toho špenátu, tak tam je známý obsah vysoké kyseliny listové, což je také dobré pro těhotné a kojící ženy jako prevence proti poškození plodu, ale také díky množství karotenoidů, které pomáhají chránit zrak a kůži před UV zářením a tak dále. Takže spousty zase benefitů a obsahuje takové ve množství nerozpustnou vlákninu a pomáhá při pocitu nasycenosti, upravuje peristatiku střev. Takže toto je skvělá věc. To znamená, že pro lidi, kteří třeba se cítí takový nafouknutí nebo je nadýma, když sní třeba, 300-400 gramů brokolice, jakkoliv upravené, kterou koupíme, tak nás většinou nikoho se to nemine a bude nás nadýmat. Díky tady téhle úpravě, mikronizaci a liofilizaci, tak vlastně
toto je skvělá věc, že naopak tohle odbourává, takže s tímto nám dokáže pomoct, dokáže být účinné při redukčních dietách, ale u spousty a spousty opravdu zdravotních potíží nám dokáže pomoct a být prospěšné. No a také jsme nezapomněli i na ty naše nejmenší, takže vlastně máme i tady kids drink, jak tady vidíte s opičkou, je to taky dětský nápoj s rostlinným proteinem, tady toho proteinu už není až tolik mnoho, takže my jsme na nějaké složce 28% rostlinného proteinu, máme tam liofilizovaný zase naturální banán v biokvalitě, naturální kakao a je to v podstatě, ta myšlenka je taková, že do dětí úplně není jednoduché dostat něco kvalitního do toho jejich organismu a i tak to potřebují, takže vlastně proto jsme tohle vyvinuli na takovou tu podporu vlastně stavbu kostí, růstu a celkově vývoje toho mladého člověka. No, a pojďme dál, podíváme se na snídaňové kaše neboli svačinkové kaše. Všechny tady tyhle, prosím vás, nápoje, jenom když se vrátím, tak my je můžeme skvěle připravit a využít. Buď můžeme je využít s vodou, v kombinaci s vodou, můžeme vzít i rostlinné mléko nebo i klasické mléko, takže záleží opravdu, jak si to každý vyzkouší, jak to každému vyhovuje a chutná. Perfektní je to, že vlastně dostaneme do svého těla vysokou dávku té bílkoviny, toho proteinu a dostaneme spoustu vitamínů. To znamená, že zasytíme hlad, je to vynikající zdroj energie, cítíme se dobře. Dneska paní dávala jednu takovou zpětnou vazbu, protože těch zpětných vazeb, na to uděláme určitě také online nějaké setkání a webinář, těch zpětných vazeb, recenzí, referencí a těch kazuistik je opravdu mnoho. Já možná zmíním jednu takovou, kde třeba spoustu lidí, nebo ne spoustu lidí, ale některé může trápit třeba nějaké zácpy anebo problémy ze stolicí, tak to je perfektní zpráva, protože tyhle nápoje vlastně upravují tu peristatiku střev, působí probioticky, prebioticky, takže vynikající záležitost a vlastně nastavuje se ten správný metabolismus, správné fungování, střevní mikroflora, takže vynikající jako zpráva, je to o tom to vyzkoušet a naopak třeba, když tam není zácpa, ale je nějaká řidká stolice, která je až moc častá, tak zase skvěle se to dokáže vyladit. No a například jedna paní dneska je taková zpětná vazba, že šíleně moc má energie, cítí se dobře, jo? Tím, že vlastně nezatěžujeme, nemusíme tak trávit, nezatěžujeme slinivku bříšní a ty trávicí enzymy, tak to je vlastně ta obrovská výhoda toho. Takže dostaneme do svého těla přesně to, co potřebujeme. Takže určitě jednoznačným způsobem my bychom byli rádi nebo rádi to ordinovali úplně téměř každému. Jo? Takže i pro děti na svačiny, do školy a tak úplně ideální stav. No a jak se bavíme o těch dětech, tak vlastně ta první myšlenka byla vůbec vytvořit pro děti snídaňovou kaši, která je opravdu zdravá, která je bez přidaného cukru. Protože když se podíváme na ten trh, tak opravdu ty vévodí tomu trhu kaše, kde bývá opravdu příliš mnoho cukru, kde nebývá opravdu výjimkou, že tam klidně 60 nebo klidně až 80% cukru, opravdu je to přeslazené a my jsme přesvědčeni, že tohle úplně není ideální stav. To znamená, vytvořili jsme tady tuhle snídaňovou kaši, je v několika verzích, je to prosím vás bezlepková ovesná kaše, s MCT olejem a s vysokým obsahem zase rostlinného proteinu. Máme MCT olej, který podporuje hubnutí, který je úžasný opravdu zdroj energie, dokáže podpořit tu přeměnu tuku na energii a zlepšuje zase kvalitu spánku. Takže výborné složení. Jak tady vidíte, máme tady banán a čokoládu, máme tam k tomu kakaové boby, vynikající, křupavé, velmi silný antioxidant, budu o nich ještě hovořit při super potravinách a máme tady kokos, vanilku, máme tady jablko z kořici, máme tady jahodovou příchuť, jahodovou variantu, takže vynikající záležitost. No jak jsem mluvil o těch kaších, tak my jsme se rozhodli i v létě, že vytvoříme a přišli jsme, nebo tak, už ta myšlenka byla mnoho měsíců předtím a možná i několik let, ale přišli jsme v létě s tímhle nápojem, který je takový 100% přírodní nakopávač, zase takový ten energy drink, energetický nápoj. A díky tomu, že vlastně na tom trhu je příliš těch energetických nápojů, které jsou plné chemie, tak potom jsou obrovsky, jak se říká, nabůstované tím cukrem, tak tomuhle jsme se chtěli vyhnout. To znamená, jedna naše kolegyně, výborná, skvělá,
tak ona říká, tenhle nápoj vás nevystřelí, tak jak se říká strnek, jak třeba ten nějaký nápoj, který můžeme koupit na benzince nebo v obchodě, který je právě že plný té chemie, plný cukru, ale navodí vám takovou tu příjemnou náladu, to znamená nakopne vás a tu energii máte díky tomu rýžovému extraktu, prosím, dlouhodobou. Takže zase kokosová voda na rehydrataci organismu, skvělé, to znamená pro dodání každodenní energie, prostě z čistých přírodních zdrojů, bez chemie, skvělá chuť, limetková příchuť, taková jemná a taková, která vlastně v létě nás nějakým způsobem i osvěží, ochladí, v zimě nás naopak zahřeje, takže opravdu tohle se vydařilo. Díky guaráně a taurinu, těmhle složkám máme tu energii. Díky rýžovému extraktu máme tu energii nejen krátkodobou, ale i dlouhodobou. Takže výborný pomocník na cesty, na dlouhé cestování, nebo když chceme se učit, nebo chceme jít trénovat. Takže výborný takovýhle booster, nakopávač. Lidé si ho naprosto zamilovali, když jsme s tímto přišli. A je to vlastně taková, nebo je to zdravá forma toho energy drinku. No a potom máme takovou limitovanou edici, prosím, tady tohohle nápoje. My jsme přesvědčeni, že také mistrovské dílo, co se podařilo, a je to vlastně taková kombinace rostlinného proteinu zase. My tady máme ve spolupráci s takovou českou úžasnou čokoládovnou, takže opravdu je tam kvalita pralinek, takže může to sloužit jako takové pochutnáníčko, takové osvěžení. Vůbec nemusíte se cítit nějak špatně nebo něco, že opravdu to chutná dobře. Nedáváme tam zase žádný cukr, žádná přidaná látka, ale díky tomu rýžovému proteinu je to skvělá kombinace zase, která dobře chutná. Tohle je taková křupavá věc v rámci toho pomeranču a banánu, takže vynikající. Zase přírodní zdroj aceroli. Acerolu dáváme úplně do všech produktů, které vlastně jsem vám teďka představoval, do všech drinků, do všech nápojů. Vynikající produkt. No a prosím vás, pojďme se podívat na ty kolageny, o které jsem zmiňoval, protože ta tvorba toho vlastního kolagenu, jak jsem o tom mluvil, tak ona se zpomaluje o 1,5% každý rok, ať se nám to líbí nebo ne, bohužel to tak je. A my díky doplnění kolagenu máme takovou variantu, že můžeme mít, protože těch kolagenů je opravdu mnoho. Těch kolagenů je na trhu příliš mnoho a my můžeme sáhnout buď po hovězím, to znamená, máme tady hovězí variantu, taková nejčistější forma vůbec hydrolyzovaného hovězího kolagenu, máme to z biofarmy a ta formulka, prosím vás, nebo ta myšlenka je taková, že do 15 000 miligramů doporučujeme tu jednu dávku. Je to zase fantastická záležitost v rámci regenerace, v rámci bolení kloubů a bolení šlach, bolení svalů. Působí to blahodárně nejenom na ty klouby, svaly, šlachy, ale působí nám skvěle i na cévy a působí nám dobře i na náš metabolismus, na naše střeva. Takže těch benefitů je tam, prosím vás, opravdu příliš mnoho, což stojí za zmínku. No a pojďme se podívat na další produkt, kterým je prémiový kolagen rybí. A tady je to zase taková složka v rámci rybího kolagenu, který je ideální, opět zase je to prosím vás bez soji, bez sladidel, bez barviv, jo, a zase ta nejvyšší kvalita. Máme kvalitu rybího kolagenu mořského a je tady taková výhoda, že vlastně je to v rámci kolagenu pro zdraví, pro naši pleť, pro naši pokožku. To znamená, zase obsahuje jiný typ kolagenu než ten hovězí, který je vyloženě zaměřený na svaly, šlachy a bolesti, ale máme tady tento kolagen, který je výborný vlastně na tu krásu, na krásu. No a když se podíváme na
kávu, která nesmírně jednoznačným způsobem patří mezi ty produkty, které se týkají i zdravého životního stylu, protože když je opravdu káva kvalitní, kterou my využíváme, my používáme a využíváme kávy arabiky, která je 100% arabika z oblasti Serra de Mineiro, je to brazilská káva, tak jsme přesvědčeni, že pomáhá našemu organismu velmi blahodárně. A káva, možná to ne úplně všichni ví, že šálek kávy obsahuje až přes 1000 antioxidantů, které jsou nezbytné pro naše zdraví a dokonce 40krát více antioxidantů než zelený čaj. Dokonce dle certifikovaných studií se lidé dožívají vyššího věku než ti, kteří kávu nepijí a zase má ty preventivní účinky, jak tady vidíte, zlepšuje mozkovou činnost jater, snižuje riziko rakoviny, vzniku cukrovky, Alzheimer, Parkinson. Zase po kávě, když vypijeme šálek kvalitní kávy, tak se cítíme dobře, cítíme se lépe, uvolňují se endorfiny. Máme takovou limitovanou edici, kde máme Cosmopolitan Blend, tady jsme zvolili 80% arabiky a 20% robusty, africké, máme tady 100% arabiku Nicaragua, vynikající chuť, vynikající zrna, fantastické. My vždycky každou tu kávu, prosím vás, čerstvě upražíme a vždycky dodáváme, co každé 3-4 týdny vlastně pražíme čerstvě upraženou kávu a ta jde k zákazníkům přímo ke konzumaci a ke spotřebování. To znamená, je to pražená káva, ale je to zrnková káva, prosím. No a třeba tahle Nicaragua nás oslovila tím, že máme přímo rodný list k této kávě a můžete na něj také nahlédnout. Jsou to kávy, jak ta Nicaragua, Kostarika, které opravdu jsou ty nejkvalitnější vůbec na světě, s tím nejvyšším ohodnocením možným. Nicaragua nás oslovila s tím, že je to ženský projekt, čistě ženský projekt. To znamená tak, jak od sadby stromů, pěstování a starání se o celkovou farmu vůbec, tak tam pracují jenom ženy. Nám se líbil tenhle projekt o sklízení kávových třešní, od čištění, od oddělování zrn a přes promytí a sušení a tak dále, až pro tu konečnou vlastně přípravu, kde vlastně je to jako zelená káva připravena do pytlů, tak tohle všechno zajišťují a řeší ženy, takže nám se tento projekt hrozně moc líbil a proto jsme se do něho vrhli a pustili a je to skvělá myšlenka, taková podpora, no a Kostarika vynikající zase záležitost. No, pojďme se podívat na beauty linie. Beauty linie je určitě bez pochyby patří do toho světa zdravého životního stylu, protože kůže je naším největším orgánem a vlastně my jsme přesvědčeni, že chemie do těla ani na tělo nepatří. A v rámci beauty kosmetiky nebo beauty linie, tak vlastně my se vyjímáme tomu trendu nebo tomu trhu kosmetickému nebo tomu fenoménu vlastně té konvenční kosmetiky. Konvenční kosmetika je taková, která obsahuje vodu. Obsahuje díky tomu, že obsahuje vodu, tak musí obsahovat konzervanty, může obsahovat i ropné produkty nebo umělé parfémy, umělé látky, syntetiku a tak dále a tak dále. A tohle určitě ne. Tohle určitě u nás nenajdete, tyhle látky. To znamená, u naší přírodní kosmetiky je to kosmetika absolutně bez ropy, bez ropných derivátů a umělých barvích a ftalátů. A samozřejmě parabenů, je to kosmetika bez průmyslových pěnidel, kosmetika bez použití chemických UV filtrů. Nezatěžujeme životní prostředí při výrobě a díky těm rostlinným složkám, které přírodní kosmetika nebo tyhle produkty obsahuje, zůstávají zase ty veškeré složky, vitamíny, prospěšné látky zachovány a jsou prospěšné pro tu naši pokožku. Prosím vás, proč ta voda v kosmetice ne? Samozřejmě vodu všichni musíme pít, jednoznačným způsobem naše tělo se skládá většinou nejvíce procentuálně je to voda, ale v kosmetice má bohužel stinnou stránku, protože jakmile máme v krému vodu, musíme přidat emulgátor, abychom z toho vytvořili krémovou konzistenci, protože ve vodě se mnohem lépe daří bakteriím, takže musí být přidány i emulgátory, aby
musí být přidány stabilizátory, aby se vlastně ten krém okamžitě neskazil. Takže jsou tam látky, které tam vůbec nemusí a nemají být. Voda, prosím vás, je používána v tom kosmetickém průmyslu z toho důvodu, protože je to nejlevnější surovina, nejlevnější složka. No a tím, že obsahuje klidně třeba produkt 70 až 80% vody, tak už nezbývá tolik možností a tolik procentuální zajímavých látek a to je velká škoda. To znamená, naše produkty obsahují 100% přírodní látky. A jak tady vidíte, máme tady tenhle zlatý pleťový krém pro extra výživu. On je vyroben z makadamového, argonového a ricinového oleje. Je doplněn olejem z malinových semínek a to je úplně vše. A díky tomu opravdu je to obrovská škála benefitů, jak tady můžete si všimnout. Nejdůležitější je, že vlastně skvěle působí proti vráskám, dostává ta naše pokožka, dostává opravdu takovou tu extra výživu a když otevřete tento náš krém, je to něco magického, co se odrazí na té naší pokožce a proto my fakt nemluvíme jenom o kosmetice nebo o nějakém krému, ale mluvíme o nové potravině pro naši pleť, takže těch benefitů je opravdu příliš. Potom na další produkt, který můžeme se podívat, je tohle bohaté sametově hebké máslo, které má takovou kakaovou pomerančovou nebo prostě někteří říkají čokoládovou pomerančovou vůni. A je tam bambucké a kakaové máslo, ten základ a obsahuje pouze ricinový, makadamový, slunečnicový a pomerančový olej. A to je opět zase vše. Takže je to velmi, velmi užitečné a i pro ty naše nejmenší a je tam zase obrovská škála těch benefitů, jak tady vidíte. My třeba to tady stojí za zmínku, že vlastně to bambucké máslo jsme zháněli jen tady tuhle surovinu, jsme hledali 5 let, takže myslím si, že toto je také, protože když se podíváme bambucké máslo, můžeme najít relativně hodně, ale opravdu to kvalitní stojí za to. No a potom máme tyhle 2 oleje, tohle je olej z meruňkových jadýrek, všechny tady tyto oleje jsou, prosím vás, lisované za studena, tak, aby zůstaly zachovány všechny ty prospěšné látky. On je takový zajímavý v tom, že obsahuje obrovské množství vitamínů Bček, jak tady vidíte, a má protizánětlivé účinky, takže dobře, skvěle působí. Zase je výborný u těch batolátek, neexistuje tam, prosím vás, žádná další přidaná látka. Jo? To znamená žádná voda, žádný levný sojový olej, nic takového, že je to opravdu nádherný produkt. Všechny tyhle produkty, prosím vás, chutnají, voní a mají třeba i barvu takovou, že záleží na té šarži, záleží na sklizni. To znamená tím, že nepoužíváme žádnou chemii, není nic chemicky upravováno nebo dochucováno, nebo naopak parfémováno nějakou syntetikou nebo synteticky barveno. Takže toto si myslím, že to jsou obrovské ty benefity. Tak a když se podíváme ještě na ten jeden náš produkt, to je ricinový olej, to je takový produkt, který je obrovským takovým pomocníkem, to by asi patřilo do každé nějaké malé lékárničky, protože zase stimuluje, hojí nové tkáně, takže je ideální například, když je někdo po operaci nebo má nějaké jizvy čerstvé, výborně působí protizánětlivě, takže můžeme ho využít i na nějakou artritidu, ale samozřejmě je výborný na suchou pokožku, to znamená, jakmile nějaká problémová pokožka nebo lupenka nebo nějaké ekzémy, tak je to vynikající. Když se spálíte, tak dobře funguje. Jestli na sluníčku anebo na usporáku, tak opravdu snižuje tu bolest otoky, většinou to mizí opravdu do 2. dne. Je výborný i na takovou tu masáž, protože pomáhá funkci lymfatického systému a dokáže vylučovat toxiny z těla, takže vynikající záležitost. Když, prosím vás, pečujeme kosmetikou nebo pečujeme o tu svou pleť v zimě, tak bychom určitě jednoznačným způsobem měli dávat pozor, protože zima, mráz, ledový vítr a přechod do zimy a zase zpátky naopak do toho tepla, tak vlastně to má všechno vliv na naši pokožku. Takže my to, co potřebujeme, tak potřebujeme hlavně hydratovat, aby vlastně ta pokožka nebyla jak vysušená, nebyla jak napjatá a tak dále. Jo. To znamená,
jednoznačným způsobem doporučujeme vyhnout se těm produktům s vodním základem. Jak to prosím poznáme, že obsahuje produkt vodu, tak jednoduchým způsobem, že na ingrediencích nebo na složení je tam voda, water nebo aqua nebo nějaký prostě takovýhle mezinárodní název a vlastně potom je to sestupně to jde dolů. To prostě opravdu, co si dáváme na kůži, tak je velmi důležitá věc a je to úplně stejné jako to, co jíme. Jo? Takže pro někoho třeba to může znamenat, že beauty, kosmetika a tak dále, že toho je relativně hodně na tom trhu, ale tady je prosím vás obrovská výhoda toho, že naše produkty neobsahují právě žádné tyhle látky, jako jsou parabeny nebo ropné deriváty, vazelínu a prostě produkty, které jsou vyrobeny jako vedlejší produkt z ropy, které se dneska běžně v kosmetickém průmyslu používají. Žádné syntetické barviva, žádné silikony, žádná syntetická parfemace, žádné minerální, prosím vás, oleje, formaldehydy a jiné vtaláty, takže jako vynikající opravdu vynikající záležitosti v podobě kosmetiky. No a když se podíváme, ještě tady máme takové jedno téma další a to jsou superfood neboli super potraviny, prosím vás, tak na nich si můžeme najít právě, že například tohle konopí nebo konopný protein. Zase je to dávka rostlinného proteinu, vynikající vstřebatelnost. Máme tam obsah 50% toho rostlinného konopného proteinu a zbytek jsou minerály, jsou stopové prvky, jsou látky, zase vitamíny, je tam vláknina, takže spousty benefitů. Zase podporuje imunitní systém. O konopí já budu hovořit ještě posléze, takže s dovolením přeskočíme, i když je to zajímavý produkt. No a pojďme se rovnou podívat na rakitník řešetlákový, náš také jeden z nejprodávanějších produktů a s obrovským potenciálem, obrovsky silné na vitamíny, které obsahuje a zase můžou ho využívat vegetariáni, vegani, samozřejmě alergici na laktózu, soju, lepek a tak dále, tak jak všechny produkty, mnohokrát více vitamínů než C, takže určitě prosím vitamin C nepodceňovat, určitě klidně, já doporučuji 1 čajovou lžíci rakitníku, ale třeba v těch obdobích viróz a nějakých chřipek a tak dále, tak klidně můžeme dávat 2, 3, můžeme přidat do nějakého detox drinku nebo do nějakého toho smoothiečka Superlifeu a je to fantastická dávka vitamínů, kdy dostaneme opravdu pěknou, jak se říká, takovou tu antioxidační sílu a vitamínovou bombu, takže v období viróz, nachlazení výborně působí. Výborně působí prospívá třeba tomu vyrovnanému trávení, anebo pro pružnost cév, což je taky velmi důležité a podporuje správnou srážlivost krve. Zase těch benefitů a těch vitamínů má naprosto mnoho, ale dobře podporuje i třeba trávení a harmonizaci jater a žaludku. Jo? Doporučuje se třeba při zánětech žaludku nebo žaludečních a 12terníkových vředů, jo? To znamená, taky máme spoustu, nebo ne spoustu, ale vím o pár klientech, kteří mě teďka v hlavě napadají, kde opravdu jim extrémním způsobem pomohl, takže tohle je opravdu takový přírodní dar. A to je to stejně nejlepší, protože nejlepší na těchto našich produktech je to, že vlastně ta příroda je skutečnou královnou, jo? A vlastně ta příroda nám poskytuje tu nejvyšší možnou kvalitu a toto je úžasné. No. Je to prostě vitamínová bomba. Chlorelu si myslím, že nemusím asi nikomu úplně představovat nějak dlouhodobě nebo nějak dlouhosáze. Je to zase jednobunečná sladkovodní řasa, obsahuje také velké množství bílkoviny, ale i vlákniny, sacharidů, takže takových těch zdravých tuků. Jednoznačným způsobem se ví o chloreře, že pročišťuje trávicí trakt, jo, stabilizuje činnost jater, střev, normalizuje činnost srdce, cév, takže výborná kombinace zase 1, 2 čajové lžičky, funguje vlastně na takovou zvyšuje naši tu přirozenou obranyschopnost. Jak říkám, pročišťuje ten trávicí trakt, to je taková ta forma, co myslím si, že všichni víme, ale dobře působí i při tom detoxikaci organismu, při nějakém trávení, ale i při obezitě a tak dále. Když se podíváme na mladý ječmen, tak také tady samozřejmě je zajímavá věc, že
obsahuje takovou tu vlákninu, které máme my jako lidé, nebo 95% lidí na základě vědeckých studií se říká, že mají opravdu nebo užívají málo vlákniny během toho dne. Takže toto si myslím, že je také velký benefit. Odstraňuje překyselení organismu, zlepšuje krevní tlak, zlepšuje pleť, trávení, takže zase spoustu benefitů. Zásobuje tělo vitamíny a těmi minerály, enzymy. Tady jenom doporučuji třeba z vlastní zkušenosti a ze zkušenosti od klientů, že užívat mladý ječmen dopoledne nebo v těch dopoledních hodinách, nedávat ho potom před spánkem nebo před spaním, protože máme příliš mnoho energie, mohl by tam být problém. No a pojďme se podívat na kakaové boby, které jsou také takové pochutnáníčko, takovým skvělým, silným antioxidantem. Jsou protizánětlivé, obsahují zdravé tuky, což je velká výhoda tady u tohohle produktu, kde vlastně zase nám stačí úplně jedna lžička nebo jedna taková malá hrstička a úplně skvěle navozují ten pocit tělesné kondice, duševní bělosti. Tak jak se říká někdy, když je nám nejhůře, tak sáhnout po tomhle po této výborné antioxidační síle. Kakaové boby jsou v podstatě taková jedna z těch nejkomplexnějších superpotravin vůbec a funguje dobře na naše orgány, na naše soustavy. No a jak mluvím o těch soustavách a orgánech, tak určitě nesmíme zapomenout CBD produkty. CBD produkty určitě možná jste někteří o nich slyšeli. My se pyšníme, prosím vás, takovouhle certifikací, nebo vlastně když podíváte se k nám na stránky, nebo požádáte nějakého kolegu, který vám doporučil tuhle prezentaci, tak můžete si všimnout, že my máme jednotlivé analýzy, tak jak využíváme z VŠCHT, tady z Vysoké školy chemicko-technologické v Praze, tak jsme využili tady laboratoře ve Švýcarsku renomované, která dělá jednotlivé testy a na jednotlivé terpeny, na jednotlivé látky, které jsou složeny v CBD, ale i na jednotlivá rezidua, aby tam nezůstával žádný alkohol nebo etanol, metanol, aby tam nebyly obsaženy žádné těžké kovy, prosím vás. Toto je nesmírně důležitá věc. My se pyšníme tady těma certifikátama, protože opravdu nenašli jsme v Československu žádnou firmu nebo žádný web, žádný shop, který by měl tyto certifikace a tyhle testy. No, jednoznačným způsobem, prosím vás, co to je CBD? Patří mezi ty nejpopulárnější doplňky stravy současnosti, to se dnes ví moc dobře. No a já si myslím, že ten důvod je jasný, protože látka, která je získávaná z rostlin konopí, totiž přináší velkou řadu těch benefitů. CBD, co to znamená? Je to jednoduše zkratka slova cannabidiol, což je jedna z hlavních látek, které jsou obsaženy v konopí. V té rostlině záleží podle odrůdy, ale bývá tam kanabinoidů 140 až 160. Jako prosím vás, látek, které jsou v konopí, je ale mnohem více. Může tam být 500 až 600 látek. Nemusíme se u CBD, prosím vás, bát ničeho, že by se jednalo o něco nelegálního nebo nepovoleného nebo nebezpečného. Právě že na rozdíl od THC. V České republice a v Evropské unii se vlastně může pěstovat a prodávat produkty, které jsou z toho konopí, které je legální a které obsahuje pouze do 0,3% THC. Takže opravdu jenom ve stopovém množství. Vy můžete samozřejmě kouknout i na naše certifikáty, na naše analýzy, které máme udělané a na základě toho vlastně vy si můžete vyjet tu dávku toho THC opravdu jenom ve stopovém množství, které má za funkci takovou tu jenom doprovodnou, tu léčivou. No a prosím vás, jak to celé funguje, protože je takový endokannabinoidní systém a tento endokannabinoidní systém můžeme úplně opravdu teďka laicky v rychlosti, protože toto je prezentace na nějakou dobu jenom a už vidím, že přesahuji, takže prosím jenom v rychlosti a laicky vysvětleno, že CBD nebo endokannabinoidní systém je hlavním manažerem těch našich systémů, které se v našem těle nachází. To znamená, může to být hormonální soustava, může to být
může to být gastroenterální soustava, může to být endokrinní soustava, může to být rozmnožovací soustava, může to být kardiovaskulární soustava, můžou to být jednotlivé orgány. No a jakmile je všechno všude v pořádce, může tady být, máme tady i neurogenetická soustava, neurosoustava a tak dále, nervová soustava. No a jakmile všechno ve všech orgánech, ve všech těchto soustavách je všechno v pořádku, já to trošičku vysvětluji, že kanabinoidy máme v těle od narození my jako lidé a zvířata a můžou vlastně se nám díky tomu oxidativnímu stresu a tak dále působení a samozřejmě tomu, že stárneme, tak se jich samozřejmě může být méně. Je to podobné velmi jak u toho kolagenu. A ten kolagen také ve 40. roku života bychom měli jednoznačným způsobem suplementovat, a aby jsme předcházeli těm bolestem a samozřejmě těm problémům, které z toho pramení. A takhle to funguje, prosím vás, i s endokanabinoidním systémem a doplňování kanabinoidů do svého těla. A jakmile vlastně všechno je v pořádku, tak se nacházíme v takové homeostázi takzvané, neboli v rovnováze a všechno dobře funguje. No a my vlastně na základě toho dokáže být velmi silným pomocníkem CBD díky 1, 2 nebo 3, 4 nebo 5 kapek. Opravdu to dávkování si každý potom vyladí sám, někomu vyhovuje a úplně stačí 1 kapka, někdo dává třeba 5 kapek, ale dokáže mít příznivý vliv na kvalitu spánku a usínání. To znamená, že velmi velkým pomocníkem při nespavosti nebo nějaký nekvalitní spánek, nebo když se budíme, nebo máme nějaké chmurné myšlenky. Velkou výhodou je, že prosím vás na CBD si nemůžeme se CBD předávkovat, nevytvoříme si, jak je tady napsáno, žádnou závislost ani rezistenci. To neexistuje a nelze. Je velmi účinné při úzkostech nebo depresích, které třeba jsou spojené s tím, že máme ty chmurné myšlenky a nemůžeme usnout a tak dále. Takže tady je to fantastická věc. Při doporučeném nějaké konzultaci i s lékařem, tak je výborné třeba kombinovat i s nějakými léčivy, takže tady třeba i můžou být nějaké psychofarmaka, třeba lidé, kteří trpí na různé problémy a na různé stavy, které tady jsou třeba u toho medicínského využití jednoznačné, takže můžou to být i třeba i vážnější nějaké psychózy, ale funguje skvěle proti normálně klasickým bolestem, zánětům nebo skrytým zánětům, takže teďka je nádherná studie na vysoký krevní tlak, ale i na cukrovku, zase tuhost cév a nevolnost, autismus, takže velmi mnoho se používá CBD produkty. Prosím, aby byla ta kvalita, nebo aby bylo zaručeno to, že všechny ty látky fungují dobře v týmu, proto my doporučujeme využít produktu full spectrum, takzvané full spectrum, což znamená širokospektrální spektrum, které obsahuje spoustu těch látek, nejenom kanabinoidy, jak jsem o nich hovořil, ale i další látky, které opravdu v té rostlině konopí jsou. To znamená, že mohou to být terpeny a vonné silice a další látky. Může nám chránit vlastně a být prevencí zase proti ochraně degenerativnímu onemocnění mozku. Výborně funguje proti nebo preventivní záležitost proti Parkinsonově chorobě nebo Alzheimera, ale i třeba když už probíhá tahle choroba, tak dokáže být velmi zajímavá pomoc a velmi účinné, takže to CBD opravdu je dneska velmi silným pomocníkem. No a na to my jsme vlastně navázali, máme tady Sleep, který jasným způsobem hovoří o tom, že můžeme ho využít třeba před tím spánkem, stačí třeba, já nevím, po vyčištění zubů, dejme tomu 5 až 40 minut vlastně a přichází naprosté to uvolnění té nervové soustavy a přichází ten kvalitní spánek. Někdy si můžeme všimnout a někteří říkají, že ano, skvěle mě to zabralo, cítil jsem se dobře, třeba spal jsem normálně najednou o hodinu nebo o 2 hodiny méně, ale o to kvalitněji, o to byl ten spánek jako kvalitnější a takový zajímavější, takže super. No, můžeme samozřejmě využít tady tohle produktu Starter, CBD Starter, anebo můžeme i tyhle produkty skvěle kombinovat. Tento Starter, no, jste věděli, tak nám skvěle pomáhá restartovat, rozběhnout, ale upgradeuje ten náš fyzický a psychický potenciál vůbec našeho těla, takže
je to takovým tím, kdo nemá vůbec žádnou zkušenost s CBD, tak úplně naprostý takový startovací produkt. No a nejenom ten startovací produkt a nejenom problémy se spánkem mají lidé, ale mají třeba i potíže nebo problémy s málo energií, takže na to vlastně je zase vytvořen díky tomu unikátnímu složení terpenů tenhle energy, CBD energy, který vlastně podpoří tu naši třeba tu pracovní zátěž, tu fyzickou, ale i třeba tu psychickou nějakou aktivitu a zátěž. Co se týče, prosím vás, aplikace, tak za tu optimální dávku se považují, jak tady vidíte, 2 kapky 2krát denně, ale je to opravdu individuální. Každý jsme trošičku jiný a každý to máme trošičku jinak a to je, prosím, i úplně se vším, jak s tím kolagenem. Jo? Někomu se zpomaluje tvorba vlastního kolagenu ve 20. roku života, u někoho je to ve 22, u někoho je to ve 24, u někoho je to v 18, takže opravdu jako každý jsme jiný, někomu zabere opravdu 1 kapka, někomu zafungují 2 kapky nebo u někoho třeba 5 kapek. No a tím naším posledním produktem, který máme v repertoáru, prosím vás, jsou svíčky, jak si tady můžete všimnout. My máme svíčky ve 2 variantách. Patchouli je svíčka, která obsahuje patchouli a která obsahuje levanduly. A tady tahle druhá svíčka obsahuje zase CBD a obsahuje pouze zase ty přírodní látky. A toto je obrovská výhoda, prosím. Naše produkty, tady tyhle 2 svíčky, které jsme vyráběli a teďka putují k zákazníkům, tak jsou vyrobeny z kokosového vosku, což je výborná záležitost, prosím, protože právě, že tady zase jdeme jiným směrem, než je ta konvenční, jak se říká, konvenční svíčka, protože se vyrábí prostě z toho parafínového vosku. No a vlastně ten parafínový vosk se vyrábí tak, že ten ropný odpad se vyběluje a zpracovává se. Jo? To znamená, aby byla využitá vlastně i ten odpad ropný, tak se vyběluje, zpracovává se a právě díky spalování může právě, že tento parafínový vosk, on dokáže uvolňovat do ovzduší toxické těkavé organické sloučeniny. Bohužel může to být aceton, benzen i toluen a prostě to jsou nechválně známé karcinogeny, bohužel. Takže prostě není to úplně ideální záležitost, tím, že vlastně se zapaluje svíčka, která je z toho parafinového vosku, tak mohou i poletovat saze s částicemi, no, ti poletují ve vzduchu a samozřejmě i několik hodin to může trvat, i když svíčka se sfoukne, no, a potom oni dokáží pronikat do plic a jsou absorbovány do toho krevního řečiště. Je to trošičku podobné, jak s tou kosmetikou, jak jsem říkal, úplně neideální produkty jsou ty konvenční, byť třeba nás zaujmou jako v první fázi s cenou, ale potom ve finále je to tak, že tyhle naše produkty, když srovnáte s těmi konvenčními, tak jsou mnohonásobně levnější, no a samozřejmě mnohonásobně zdravější, nebo jsou zdravé, takže toto je výborná záležitost v rámci svíček, kde jsme vlastně vytvořili zdravou svíčku. Nepoužíváme, prosím vás, ani žádné syntetické vůně, ani žádné syntetické barvivo. Jo? Třeba prostě bohužel, tak jak formaldehyd se jako objevuje v některé kosmetice, tak bohužel se objevuje i v těchto svíčkách, takže lidé prostě, když už sáhnou, tak prosím vás, by to mělo být nějaká ta přírodní forma a přírodní varianta. No a já myslím, že se chýlíme úplně ke konci, takže bych vás rád tady kde vás mám, jo, už vás vidím, pardon. Já jsem to nechal takhle, takže ještě vás rád moc vám poděkuju za to, že jste se přihlásili a že jste třeba vydrželi někteří až do konce u tohohle webináře nebo u tohohle mého povídání. Doufám, že jsem vás příliš nezahltil, ale na druhou stranu, že jsem vám dal některé informace, které pro vás třeba byly směrodatné, které pro vás byly zajímavé.
v rámci našich produktů, co jsme vytvářeli. My máme dalších spoustu produktů ještě v laboratořích a opravdu testujeme a pořád pracujeme na další nové nějaké vizi, zase o dalších myšlenkách, co se týče produktů, aby vlastně jsme podporovali to zdraví. Tak jak já jsem třeba tenista od malička a sportovci jsme, takže i o to se snažíme to takovýmhle způsobem předávat, aby nejenom mohli užívat sportovci, ale úplně všichni lidé a aby vlastně bylo podpořeno to zdraví, protože opravdu se vrátím úplně na začátek, teďka ke konci této přednášky, není nic víc než opravdu zdraví, než se cítit fit a tak jak my, tak jak naše rodina a opravdu to dává velký smysl. Takže jestli vás naše produkty zaujaly, tak jsme moc rádi. Samozřejmě můžete se na nás obrátit kdykoliv, zeptat se na cokoliv a případně se třeba připojit na další nějaký webinář. Moc děkuji za pozornost ještě jednou. Děkuji a mějte se moc hezky. Nashledanou. Děkuji.